Tak jo, jestli můžeme začít. Já se jmenuji ještě jednou Ondřej Král, jsem tady za organizaci Obraz obránci zvířat. Já jsem Hanka Starostová a taktéž za Obraz. Tak, my bychom začali tím, že vám povíme něco nejdřív o té dané situaci zvířat tady a potom zase něco trošku o těch strategiích, kde se bude možná trošku opakovat něco, co jsem říkal už předtím, ale budou tam i nějaké nové informace týkající se konkrétně tohohle typu kampaně. Co tady je? Takže, Obraz je akronym pro obránci zvířat. A jako organizace jsme vznikli v lednu 2015, takže jsme úplně nová organizace, nicméně všichni z nás už nějakou dobu se na aktivistické scéně pohybujeme. Kampaň jsme spustili 17.3. hlavním vstupem ve zprávách na televizi Nova. A náš spolek se inspiruje rakouským spolkem VGT, Verein gegen Tierfabriken, který mají dlouholeté zkušenosti v boji za zlepšení podmínek a zvládli zakázat kožešinové farmy, zákaz cirkusů se zvířaty mají a zákaz chovu bateriových chovů slepic. První náš velký projekt je kampaň za zákaz chovu kožešinových zvířat a nejdřív vám pustíme naše kampaňové video. Bylo nebylo v kopcích a na horách, na polích a podél řek, mezi jedlemi a buky žila byla krásná liška. Každý den běhala ve svém obrovském království, hlídala ho a scháněla něco k snědku. Měla svého věrného druha, se kterým se potkávala, aby si hráli, a jednoho dne přivedli na svět další malá lišťátka. S jejich výchovou pomáhala celá rodina. A pak přišel člověk, který bere, co se mu zlíbí. Toto je jedna z 12 kožešinových farem, které dnes fungují v České republice. Zvířata jsou zde odsouzena k životu plnému strachu, bolesti a strádání. Jsou uvězněna v malých klecích, které jim někdy neposkytují ani ochranu před nepřízní počasí. Čím větší zima, tím kvalitnější kožešina. Lišky mají podobné tlapky jako psy. Pohyb po pletivu nebo mřížích je pro ně obtížný a bolestivý. Stává se, že mezi mřížemi uvíznou. Utrpení na kožešinových farmách začíná už narozením. Zvířata se tu rodí i umírají. Všechna mláďata chtějí poznávat okolní svět, běhat, hrát si a dovádět. Člověk jim ale určil úplně jiný osud. Lišky a norci by za svůj život v přírodě naběhali tisíce kilometrů, v klecích pro sebe nemají ani metr čtvereční. Marně se snaží uniknout svému vězení. I za cenu toho, že se zraní. Z nudy, strachu a frustrace se u zvířat rozvíjí stereotypní chování. Podle odborníků je to jasným důkazem špatných životních podmínek. Laicky řečeno, zvířata se zblázní. Těžce stresovaná zvířata jsou náchylná k nejrůznějším onemocněním. Časté jsou zejména infekce očí. Infekce napadají i rány, které si zvířata způsobují ať už sama sobě nebo jedno druhému. Tento norek si okousal vlastní ocas. Tato liška přišla o celé ucho. Norci jsou divoká, samotářská zvířata. Na farmách jsou ale drženi pohromadě, ve stísněných podmínkách, což u nich vyvolává agresivitu, která může vést až ke kanibalismu. Někteří jedinci špatné podmínky a zacházení nepřežijí. Smrti se ale nevyhnou ani ti silnější. S příchodem první zimy budou zabiti.
lišky elektrickým proudem, norci výfukovými plyny. Zvířata trpí a umírají nejen kvůli kožešinovým kabátům, ale především kvůli obyčejným doplňkům, jako jsou límce, lemy na botách či bundách. Existují však etické alternativy a mnoho módních domů již výrobky z pravých kožešin nenabízí. V České republice je v současnosti registrováno 12 kožešinových farem. Jsou na nich chovány 4 druhy zvířat. Lišky, norci, činčily a fretky. Na svou smrt zde každý rok čeká více než 10 000 zvířat. Záběry z českých kožešinových farem šokovaly veřejnost již před 2 lety. Mezitím zakázali chov zvířat na kožešiny další 2 země. Holandsko a Slovinsko. Přímý či nepřímý zákaz platí dnes v 11 evropských zemích. V dalších se o něm intenzivně jedná. V České republice se ale nic nezměnilo. Zvířata u nás dále živoří v otřesných podmínkách kvůli zbytečným módním doplňkům, ačkoliv s tím většina českých občanů nesouhlasí. Pomozte nám to změnit. Podpořte naši kampaň, podepište petici a vyzvěte s námi ministra zemědělství k jednání o úplném zákazu kožešinových farem v České republice. Takže tohle byly záběry, které se získaly na českých kožešinových farmách v letech 2013, 2014 a 2015. Záběry pocházejí z 8 kožešinových farem. Jak bylo už ve videu řečeno, v České republice je 12 kožešinových farem. Nejčastěji jsou u nás chovaný norci, lišky, činčily a občas fretky. A ročně je zabito více než 10 000 zvířat. Tak. Většina farem není úplně obrovských, jenom o 5 z nich můžeme mluvit jako opravdu o velkých. Ty mají kapacitu více jak 1500 zvířat. V posledních letech zaniklo několik kožešinových farem. Většinou za to může špatná ekonomická situace těch majitelů farem, což samozřejmě ale také vede k zhoršující se péči o zvířata. Situace ve světě celosvětově je pro účely kožešinového průmyslu zabito více jak 90 milionů zvířat. Z toho pochází z faremního chovu více než 85%. Přesto největším producentem kožešin je stále Evropa, následovaná Čínou, Amerikou, Kanadou a Ruskem. Situace v Číně je dost tristní, protože tam chybí jakékoliv zákony na ochranu zvířat. Bylo by to, co chceme docílit, je úplný zákaz, přímý zákaz kožešinových farem v České republice a tento zákaz už platí v 11 evropských zemích a to buď přímý nebo nepřímý zákaz. Co znamená přímý a nepřímý zákaz? Přímý zákaz je úplný zákaz veškerého chovu. Nepřímý zákaz znamená to, že jsou podmínky nastaveny tak, že jsou v podstatě pro ty chovatele naprosto nerentabilní a vede to k tomu, že nejsou žádné kožešinové farmy, přestože jakoby ta země to povoluje. Potom v dalších zemích platí částečný zákaz, týká se to například Dánska a Švédska, kde se smí chovat norci, ale je zákaz chovu lišek. Něco málo k těm životním podmínkám zvířat. Všechna zvířata jsou divoká a nedomestikovaná a prostě v malých klecích, ve kterých je na farmách držej, strašně trpí. Vypadá to většinou tak, že jsou za sebou řazeny klece venku a nejčastěji pod přístřeškem, přesto, jak bylo na některých záběrech vidět, jsou i farmy, kde ty zvířata nemají ani zastřešení a když prší, tak jsou na přímém dešti a nemají se kam schovat. Klece nemají pevné podlážky.
je to jenom pletivo nebo nějaká drátěná podlážka. Je to z toho důvodu, aby mohly veškeré exkrementy propadávat a bylo zjednodušené pro ty chovatele čistění těch klecí. Krmení dostávají většinou tak, že se jim prostě hodí nějaký rozemletý maso jenom takhle nahoru na klec, výjimkou jsou potom mláďata. Když mají mladý, tak se dává jim krmení přímo do klece. Tyhle ty naprosto nevhodné podmínky, které neodpovídají jejich chování ve volné přírodě, vedou u většiny zvířat ke stereotypním chováním a sebepoškozujícímu chování, k agresivitě, ke kanibalismu. K tomu se potom dostanu u jednotlivých zvířat, která se chovají. Teď bych to rozvedla trošku po jednotlivých těch zvířatech, protože každý zvíře samozřejmě všechny v těch klecích trpí. A to nepředstavitelným způsobem, přesto každý mají trošku jiné specifika. Norek je zvíře, které v přírodě nachodí hodně kilometrů. Potřebuje vodu. Většina norků žije u vody a 60% denní doby tráví ve vodě. Živí se vodními živočichy a jsou to teritoriální a hlavně samotářská zvířata, které si to teritorium brání před vetřelci vlastního druhu. Což právě v klecích mají pro sebe, představte si, čtvrt metru čtverečního a na výšku ta klec má asi tak velikost A4. Výška klece, šířka. V těchhle z těch klecích jsou drženi po dvou až třech zvířatech, což samozřejmě u nich vede k agresivitě, napadají se. To jsme viděli i ve videu, jak mají vykousané obrovské rány. Zvířata, i když jsou drženi sami, tak často ubližují sami sobě. Stereotypy je naprosto běžný. Většina norků tráví většinu doby tím, že prostě běhá po kleci tam a zpátky, dělá pořád ty samé pohyby. Je to z nedostatku podnětů. Lišky. I liška je teritoriální zvíře, která naběhá v přírodě mnoho a mnoho kilometrů. Nejčastěji se drží na farmách lišky polární a lišky stříbrný. Polární liška pochází z Ruska a severu Kanady, kde se pohybují i stovky kilometrů za potravou. Lišky stříbrný spíše zůstávají na jednom místě a mají svoje teritoria. Podle norem mají na farmách v klecích necelý metr čtvereční, konkrétně 0,8 metru čtverečního. I lišky často bývají drženi po jedné až dvou. Představte si, liška je opravdu velmi podobná psovi, má úplně nebo velmi podobné tlapky. Představte si psa, kdyby se měl pohybovat jenom po nějaké takové nepevné podlážce, zařezává se jim to do tlapek, je to pro ně opravdu neuvěřitelně bolestivé. Liška v přírodě hrabe. Lišky si vyhrabávají nory a tohle z toho jejich přirozené chování nemají možnost v klecích projevit. I přesto se kolikrát snaží právě i v té kleci hrabat a prostě se jim to nedaří. U lišek je velký problém to, že dostávají infekce očí, což jsme viděli také ve videu, přerůstá jim drápky, infekce uší. Specifikou u lišek je mateřská infanticida, což znamená, že požírají svoje vlastní mláďata. To v podstatě u lišek ve volné přírodě nepozorujeme. Ono to vychází i z různých sociálních struktur, které v přírodě jsou, ale o tom, proč k tomu dochází ve faremních chovech, se i odborníci celkem dohadují, nicméně velké množství lišek zabije svoje vlastní mláďata. Takové trošku specifikum jsou činčily. Činčily na rozdíl od norků nebo lišek jsou chovaný ve vnitřních prostorách.
Jsou to zvířata, která pocházejí z And, z Jižní Ameriky. A žijí ve volné přírodě v početných koloniích. Ve volné přírodě už jich i tak moc není, člověk je v podstatě vyhubil. O činčilách se toho příliš neví, o jejich přirozených podmínkách, nicméně prostě mají také svoje specifika. Činčila potřebuje nezbytně nutně písečné koupele. Klece pro činčily musí být minimálně 100 cm vysoké. Vychází to z toho, že činčily, když se leknou, tak vyskakují do výšky. Bohužel běžně na farmách tohle to není dodržováno a mají pouze 40 cm vysoké klece. Potom, což je méně než polovina toho, co je povoleno. Takže činčila, když potom se lekne, vyskočí, tak se narazí o tu horní klec a dost bolestivě si ublíží. Až 30% činčil má ve faremních chovech okousané kožešiny a většinou si to způsobují sami sobě. Mluvíme pořád o zvířatech, kterým není ani jeden rok, když se zabijí. Jsou to v podstatě ještě pořád mláďata, když je člověk zabije. Lišky jsou zabíjeni elektrickým proudem a to způsobem, že se jim do konečníku a do tlamičky vsune elektroda a je puštěný proud. Tohle to trvá asi 7 sekund. Norci jsou udušeni výfikovými plyny. Provádí se to většinou přímo u klecích a to způsobem, že se norek vyndá z klece, dá se do dřevěné krabice, která má víko, kde jsou ty vháněny výfukové plyny, často dokonce z nějakého traktůrku nebo něčeho podobného. Tam se dá ten norek, zavře se, nechá se, chvíli se počká, pak se tam přemístí se k další kleci, vezme se další norek, zase se hodí do té krabice a tohle. Norci umírají až 5 až 7 minut, což je úplně šílený. No a činčily běžnou praxí bývá, že se omráčí chloroformem a potom se jim zlomí vaz. Tak a já předám Ondrovi slovo, aby nám řekl něco o cílech kampaně a o samotné organizaci. Tak nezlobte se, když se tady budu trošku opakovat v některých věcech z toho přednášku, co jsem měl z 269, ale protože tohle je jiná kampaň zaměřená na legislativní konkrétní změny, tak i ten průběh a ty určitý pravidla, které jsou s tím spojený, vypadají trošku jinak. Inspirovaný je to zase některýma těma zahraničníma organizacemi, převážně teda VGT, jak tady Hanka říkala, který přesně pomocí těch strategií a těch taktik dosáhli těch mnoha vítězství, které dosáhli. Cílem naší kampaně teda ještě jednou je legislativní zákaz chovu kožešinových zvířat v České republice. Sekundárním cílem je teda alespoň stížení těch podmínek pro ty chovatele natolik, že de facto ten efekt bude stejný. Nicméně preferujeme samozřejmě ten přímý zákaz celé řady důvodů. Například pokud bychom se chtěli bavit v budoucnu třeba o celoevropském zákazu, to bude jedině možné v případě, že řada zemí bude mít ten přímý zákaz a ne ten nepřímý. To z tohohle a z mnoha dalších důvodů určitě ten přímý zákaz je pro nás mnohem lepší. Zahájení kampaně teda, jak už jsme říkali, proběhlo tou publikací získaných záběrů, následovala reportáž v hlavním vysílacím čase na televizi Nova a následovalo celá řada dalších reportáží, jak v televizi, tak v tisku. Můj třeba oblíbený kousek je, že se o tom bavili i v Prásku, jo, jako říkali, tam je teda nošení kožešin vůbec morální nebo není, což docela mě překvapilo příjemně. Podání podmětu na veterinární zprávu, tam teprve teďka získáváme od nich nějaké vyjádření, to se bude zveřejňovat. Proběhlo teda samozřejmě přiznání veterinární zprávy, že kontroly jsou hlášeny, tohleto nicméně pro nás není nic nového, my víme, že přesně v tomhletom vězí ten problém, že když nám kontrola veterinární zprávy tvrdí, že je tam všechno v pořádku, no aby tam taky něco našli, když jim jak dlouho 3 týdny dopředu dají vědět, že tam přijedou, no, nebo týden. To prostě to je potom samozřejmě úplně k ničemu.
Nicméně, jestli ti můžu skočit do řeči, první vyjádření, první reakce na náš podnět na jedné farmě udělali kontrolu a zjistili, že celou dobu tam ten chovatel měl utajenou část, kde měl nevyhovující klece, které dávno nesměly být používány. A za celé léta těch kontrol na to nepřišli. Bohužel smutný fakt je, že teďka přišli s tím, že ty klece tam sice byly, ale nebyly v nich žádný zvířata, to znamená, toho chovatele nečeká žádný postih. No, na co tam asi ty klece byly, že jo, na okrasu. Tak, náměstek ministra zemědělství oznámil, že úplný zákaz chovu je jednou ze zvažovaných možností. To byl pro nás samozřejmě takový moment velký radosti a naděje, nicméně nepředbíhejme, to jsou zatím jenom pouze plané sliby. Počítáme s tím, že ta kampaň se třeba potáhne hodně dlouhou dobu a my jsme připraveni pokračovat v tom tlaku, dokud to nebudou jen nějaké prázdné sliby, že se o tom bude jednat. Ministr zemědělství uznal, že zvířata na farmách trpí a připustil možnost zvýšení požadavku na parametry, to znamená ta cesta k tomu nepřímému zákazu. Asi nás nikoho nepřekvapí, že ministr nemá úplně odhodlání se za nás postavit, vzhledem k tomu, že jeho rodiče chovali co? Činčili? Ne. Nutrie, no tak tam se nedalo asi čekat úplně nic moc jiného. Tak a tady se dostáváme k těm strategiím. První podmínka pro dosažení nějaké kampaně je teda mít zdokumentovanou tu nespravedlnost. To jsou tady ty naše záběry z toho videa. Máme těch záběrů mnohem víc. Tohle je pouze nějaký výběr. Budou se šířit další videa, budou se šířit videa i tematicky zaměřená na konkrétní problémy a tak. Takže těch materiálů toho, té zdokumentované nespravedlnosti je dost. Proveditelná alternativa. V tomhle případě proveditelná alternativa je velice jednoduchá. Zákaz chovu. Těžko bude někdo argumentovat, že v dnešní době potřebujeme nezbytně kožešinové farmy, protože já nevím. Samozřejmě nic takového tam není. Občas slýchá člověk argument, že umělé kožešiny jsou neekologické, no já bych k tomu jenom dodal, že ty pravé kožešiny prochází zpracováním, který z nich dělá úplně stejně neekologický produkt, jako jsou ty falešné. Dokonce je tvrzení, že ty pravé kožešiny jsou až 3x energeticky náročnější na výrobu než kožešina umělá. Takže dokonce jsou i takové názory. A potom je tady podpora veřejného mínění. To je to, o čem už jsem mluvil, že ta podpora veřejného mínění je nezbytným požadavkem pro to, aby my jsme mohli pokračovat po těch krocích té kampaně. Především teda z toho kroku toho vzdělávání, toho awareness, toho šíření, toho povědomí do nějaké té případně více konfrontační kampaně, k tomu si ještě hnedka řekneme něco víc. Podmínkou pro tenhle ten postup je teda ta podpora toho veřejného mínění. To je samozřejmě alfa omega celé té naší činnosti. Za tou kampaní je potřeba, aby byla vidět široká koalice, to v našem případě znamená spolupráci se všemi ostatními subjekty a se všemi ostatními organizacemi, které jsou ochotné se s námi za tohle postavit. A to už tady bylo všechno jmenováno, určitě stojí ze zmínku se Svoboda zvířat a tady třeba brněnští KPZ. Dlouhodobě viditelná aktivita. No to je to, o čem už jsem trošku hovořil. To je v podstatě o tom, že chceme, aby ta kampaň jaksi neutuchala. Chceme, aby ta kampaň vstupňovala na intenzitě. Může být problematické, pokud by třeba byl dojem, že ten zájem o tohleto dosáhnout toho našeho cíle upadá. My potřebujeme udržovat to tempo té kampaně a přicházet se stále novými podměty a materiály, aby tam byla vidět ta dlouhodobá viditelná aktivita, což je další podmínka pro to něčeho dosáhnout. Aktivity po celé republice v rámci regionálních skupin. Chceme určitě, aby ta naše aktivita byla vidět ve všech regionech a aby byly autonomní skupiny, které budou šířit ty informace v těch daných regionech. V tuto chvíli máme určitě brněnský, máme Boskovice, máme Liberec, máme Pardubice a Hradec Králové, Ostravu a Vsetínsko. No a
Teda na závěr jenom vývoj té kampaně od Awareness kampaně k více konfrontačním strategiím obojí má své místo a důvod. A jak jsem o tom už tady mluvil několikrát, v první řadě chceme rozšířit tu pozornost o té problematice, pak chceme vzdělávat, od toho tady třeba dneska přednášíme, od toho prosíme, aby ty regionální skupiny šířily ty informace v těch svých regionech. A tohle to bude ta hlavní část té kampaně. A naším samozřejmě cílem je dosáhnout už tímhletím těch legislativních změn, kterých my chceme dosáhnout. A to, že je tady napsáno, že vývoj kampaně od tohohle toho šíření povědomí k více konfrontačním strategiím, to znamená pouze v případě, že naše požadavky a požadavky české veřejnosti, která je v tomto případě na naší straně, nebudou vyslyšeny. Pak jsme připraveni jít k více konfrontačním strategiím, což prakticky znamená například poukázat si na konkrétní subjekty, které brání a které stojí v té opozici přes přání větší části české veřejnosti. Jak už jsem říkal, podmínkou pro to je ta podpora veřejného mínění a naším cílem je dosáhnout toho, aniž bychom se přesunuli do této fáze. Chtěla jsi k tomu něco dodat? Ano, a tady právě ten poslední bod, průzkum veřejného mínění z roku 2013, 68 lidí podporuje zákaz kožešinových farem. 68% lidí. To znamená, že velkou část té klíčové podmínky, ta podpora veřejného mínění, už máme na své straně, už díky poradcem lidí, kteří prostě vedli třeba tyhle kampaně před náma. A hlavně díky tomu si myslím, že tohle přesně není v dnešní době obhájitelný, tenhle průmysl. Tak a na závěr pouze teda něco k budoucnosti organizace Obraz. Slovy našeho předsedy, chceme vybudovat fungující organizaci, která bude schopná rychle a efektivně reagovat i na nějaké akutnější situace v otázce práv zvířat. Dlouhodobě ale chceme samozřejmě plánovat přípravu dalších kampaní, které by měly být podobně konstruované jako tato kampaň za zákaz chovu kožešinových zvířat. A je téměř jisté, že si budou klást stejné cíle, to znamená konkrétní změny v legislativě. Nebudu tady k tomu říkat nic bližšího, protože v tuhle chvíli ještě ani není rozhodnuto, o jaké kampaně se přesně bude jednat. Já bych jenom ještě k tomu ráda dodala, že chceme vybudovat silnou organizaci, která bude schopná se rychle ozvat, když se bude dít zvířatům jakékoliv bezpráví. Chceme vybudovat organizaci, která je otevřená komukoliv, kdo se bude chtít zapojit do našich aktivit, kdo nás bude jakýmkoliv způsobem chtít podpořit. Vítáme všechny dobrovolníky, kdo je ochoten prostě a chce něco dělat, bude vždycky mezi v našich řadách vítán. A dáme mu prostor, aby měl možnost se projevit tak, jak považuje za vhodné. Samozřejmě v rámci nějakých podmínek nastavených fungování obrazu. Ano, a samozřejmě znova ta důležitost těch regionálních skupin, aby ty rychlé reakce byly po celé republice, dejme tomu. A tady poslední teda je od nás výzva, podepište naší petici, vyzvedněte si naše propagační materiály, můžete tady všude vidět ty plakáty, máme tady letáky, přibudou brzy další věci. A co se týče té petice, samozřejmě podepište, určitě je to virtuální, ale mnohem větší praktický význam má pro nás ta tištěná. To znamená, můžete si u nás na stránkách třeba stáhnout archy, nechat to podepsat známé rodinu, kolegy v práci a poslat nám to poštou na naší adresu. Můžu k tomu, pokud tu petici stáhnete a víte o místě, kam ji můžete umístit, umístěte ji tam, napište nám to, my to dáme na náš web, aby všichni lidi, kteří se k tomu proklikají, věděli, kde mají možnost petici podepsat, pokud ji nechtějí sami stahovat, vědí, že budou mít třeba pouze samotný podpis a podobné. Takže tyhle petiční místa máme na stránkách obránců zvířat. Děkujeme za pozornost. Otázky? K
kampaň svobody zvířat určitě běží dál a my s nima chceme spolupracovat. Tohle je nová kampaň našeho projektu. No a ty vlastně petici, všetky, co se vlastně Petice svobody zvířat použije Svoboda zvířat. My máme tuhle tu petici, protože si myslíme, že nastaly od doby, kdy Svoboda zvířat zveřejnila petici, se změnily některé věci, proto jsme vytvořili novou petici. Svoboda zvířat kampaň samozřejmě dál vede. Jak jste si mohli všimnout ve videu, my v podstatě tohle všechno je za podpory svobody zvířat, nicméně prostě jsme se rozhodli, že kampaň povedeme trošku jiným stylem, tak proto tady vznikla i tahle nová iniciativa. Určitě jsme si ale vědomi toho, že chceme všichni to sami v důsledku, to znamená, ta vůle na spolupráci tam určitě je. Ještě někdo nějakou otázku? Tak vám děkujeme za pozornost.